Čau všichni, vítám vás u dalšího dílu Bez zástěny, kde si já a Zdenda povídáme o Forgotten Realms a tak dále, všem dalším. Čau. Tak jsme to trošičku pokazili, jako obvykle poslední dobou se mi to stává, to nevadí. My bychom se dneska chtěli tak jako zhodnotit, jo? Protože už je to přes rok, co jsme začali tuhletu věc dělat. A dělali jsme si nějakou zpětnou vazbu sami, dělali jsme nějakou zpětnou vazbu na festu, to je teda věc, kterou bychom rádi zhodnotili taky. A rádi bychom to udělali ještě jako před lidma, oficiálně řekli, co bude třeba budoucnost a tak dál, že? Je to tak, no. My se o tom zase tolik nebavíme, že jo? O nějakých jako, že bychom si sedli a dělali bychom business plány nebo něco takového většinou, že jo? To ráno, co já vyrážím z Prahy sem, že jo? Tak jako, hele, co budeme dneska řešit, jaká tadle. Což jako nezní, že to je odfláknutý, že jo? Protože když jsou to lorový videa nebo jiný. Takže se o tom tolik nebavíme, ale ten rok je k tomu krásná příležitost a já bych rád, aby se to stalo nějakým jako pravidlem, jo. Že jo, by se to prostě tohle, ono to je víc než rok, že jo, ale teďkon byla 30. epizoda, to hezky vyšlo, takže teď jsme něco 31, 32, že jo. 32 máme festiák, si myslím něco takovýho, ono už jsme to přestali, fest je 30. 30. dokonce, tak jsme to už naštěstí přestali, že jo, na YouTube. Na YouTube se to nepočítá, no, na Hero Hero ještě, jo. Ale jo, no, takže to jako, vychází to nějak hezky a ukazuje to, že jo, kolik je tam ušlýho času opravdu. My ještě předtím, než vlastně bychom se teda tak do toho zhodnocení a tak dál řekli, tak máme jednu věc, kterou bychom měli vyhodnotit dřív. A to je tadyhle nějaký call pro nejlepší komentář, je to tak? Je to tak. My jsme to řekli někdy v dubnu, v březnu, něco takového si já pamatuju. S tím, že jsme s tím přišli, že jo, samozřejmě z nějakého zoufalství, jako já nikomu lhát nebudu, já nejsem youtuber, z nějakého zoufalství nebo z nějaký snahy, aby se na tom YouTube dělo něco víc, tak prostě pojďte tam vymyslet ten komentář, jo. Tady je ta možnost dát někomu ten doživotní subscription, pojďme vyhlásit soutěž o nějaký zábavný komentáře. Já nerozumím úplně nutně tomu, tak to sdílej za párek a pošli to 7 kamarádům mailem, to vůbec nemá se Zdendou samozřejmě nic společného, ale já uvidím komentář, který se týká něčeho k tomu videu, na co můžu odpovědět, že jo, a je to pro mě nějaký, a jestli to i pomáhá tomu algoritmu, což jsem pochopil, že by mělo, tak to prostě byla ta cesta kupředu a oznámili jsme to, ani jsme to vlastně potom tolik nepropagovali, že jo, což tak, asi dobrý youtuber by to asi dělal. Asi samo to ve smyslu jako šlo. Asi jo, já jsem se to snažil někde připomenout a teď jsem právě říkal v nějakým bezírase zpátky, že jo, že na to myslím, že tomu dostojíme. Chtěl jsem to původně udělat na festu, ale to už bychom se tam zbláznili, no, protože jsme nejdřív moje děkovačka a potom její děkovačka. Jako myslím, že jsme neřekli nic jiného, kdyby jsme šli jenom těma obchodníma věcma. Takže dneska bych to pravděpodobně chtěl udělat taky. Yes. No a ten komentář, hlavně asi od koho, to je to nejdůležitější a zhruba tak jako můžeš nás seznámit s tím, co si vybral. Já jsem měl svůj tip, ale hezky. Rád, když... Já tě klidně nechám, protože přesný znění budu muset najít, ale já to asi rovnou propálím, jestli tě to neurazí, protože jsme se oba automaticky shodli, že to bude prostě Alchemister a bude to jeden z jeho komentářů, že jo? Přesně. A některý z nich jsou super, jiný jsou jako funkční, jiný jsou ve stylu, já si pamatuju toho Briaku se pořád do teďka, že jo, tu strašnou držku, ať už to teda něco z toho je, že jo, i na Discordu, ale mluvím o těch YouTubeových tuhle chvilku. A jestli máš nějaký specifický, který jsi našel, tak ho najdeš. A asi tuhle chvilku ne, tak jo, když tak ty ho najdeš. Ale ten Discord, to je něco, co já jsem k tomu chtěl říct určitě taky, jo, protože vlastně on není aktivní jenom tady na YouTube, ale stejně způsobem je aktivní na Hero Hero a na Discordu. Yep. Jo, takže prostě všude jsou ty komentáře, které jsou hluboký, který mají v sobě většinou nějakou vědu ještě, že jo, to je prostě ta věc, která mě na tom jako baví. Jo. No, teď jsme na tom Discordu, jak stavil ten, to byl nádherný, to je takový šikulka ten kluk. Ano, ne, určitě. Já si myslím, že ani nutně není potřeba hledat totiž specifický, protože opravdu podle mě, když teďkom projedeš takhle ten playlist a podíváš se, tak pod každým z těch videí je jeden, za kterým je hluboká inteligentní myšlenka, což je něco, co jsme oba dva od toho chtěli. Jo. Říkali jsme něco, co nás osloví, něco, co nám bude připadat zajímavý, což se mu odepřít nedá nikdy, teda v žádném tom komentáři, a nebo něco, co bude minimálně zábavný, což vzhledem k tomu teď mi zůstává v hlavě, protože mě to zranilo skoro, ale když jsme mluvili o Bloodborne v minulém videu doslova, tak já jsem říkal, že jak se vylejvají ty démoni z toho abysu, tak čím jsou dál, tak tím ztrácejí tu myšlenku toho, kam jdou a co dělají, že jo, a ten si otevře malou pekárnu, a on tam napsal, si otevře malou pekárnu, tak... Možná na základě tohohle bych mu to nedal. Je to tak, no. Každopádně on má tekon subscription u nás, že jo? Takže ano. Něco s ním budeme muset udělat, ale ano. Rozhodně žádný keci to nejsou, dostání slova a tak dál. Já ani nemám žádnou myšlenku na to, že bych to dělat nechtěl teda. To vůbec neexistuje.
Takže bychom mu chtěli pogratulovat. Ano, gratulujeme. Existují takový ty lifetimey tam, že jo? To je to přesně, o čem se bavíme, podle mě. A dostal by teda od nás za pobavení nás propagaci algoritmu, whatever that means, youtuberský slova, ale hlavně za jako se tomu říká, za pozornost a za kontakt s tím obsahem, ať už to znamená cokoliv, tak od nás dostane doživotní subscription. Já bych mu klidně dal rok, kdybych si mohl vybrat, ale to tam možnost není. Dostane to doživotně se vším všady. Za mě by to mělo znamenat dvě věci. Za prvý ne, že teď on přestane ty komentáře psát, naopak. Teď je placený za to, aby ty komentáře psal, takže by teď viděli by všude dva. To je vtip samozřejmě. Ale jako doufám, že to neznamená, že se ten člověk jako přestane snažit, jo. Za prvý a za druhý rozhodně, že jdeme do druhého kola s tímhletím. Jo, možná to teď budeme dělat odpovědnic i někomu někde říkat, že bychom to jako mohli, nezapomeňte, že se děje tohle, ale už víte, že to tak je, teoreticky se dá dohledat, že to dostal, že jako, nebo mu dáme Páďo, řekneme, jak to lidem tvrdí. Ne, ale takže se dá dohledat, že se to takhle děje a jestli kdokoliv chcete, tak se to rozhodně stane znova a podle mě doživotní subscription, proč ne? Jo, rozhodně. My se rozhodně nechystáme končit, já většinu věcí dělám do konce života, takže. Jo, ne, jsem absolutně nadšený s tím. Co nás čeká. No a speaking of which, teda. Hezký. Budoucnost, jo? Co je budoucnost tohoto projektu? My jsme vlastně na začátku si řekli, no tak když to bude lidi bavit, tak to budeme dělat dál. A vlastně, když nějakým způsobem zaplatíme z Dendovi cestu, protože my dva si povídáme rádi a od té doby, co já nejezdím do Prahy, tak už si nepovídáme tak často, jako jsme si povídali. Teď jsme to tam nařešili, vi? No, takže to jsou takové jako věci, se kterými jsme do toho šli úplně na začátku a lidi to začalo bavit, bych řekl. Úplně čistě zase lehký nahlídnutí do mojí duše, jo? Protože dneska je to hlavně o nás, o nějakých, že jo, feedbacku a tak dál. Ten start je za mě tak strašně zdravá věc. Já vím, že tak nepůsobím nikdy a ta moje vrozená arogance a všechny ty věci jsou jako problematický, i to, že někdy občas někomu přijdu a řeknu, děláš to blbě a tohle je správně a něco. Ale mě hrozně smrdí sebepropagace. Já to hrozně nemám rád, jo. Jako někam přijít a říct, hele, to je taky ten důvod, proč tohle není nikde promovaný, jo. Jakože všichni jiní podcasteři spoušude možný, jo, takový to dračí doupě pokec a tam vidíš od náhodných lidí, kteří mají svoje podcasty, vyšla epizoda číslo 17 se 4 slídnutíma, tady se na ní podívejte bez lajku, bez ničeho, ale poctivě to pástuje na všechny fora a všude. Já to neumím nazdílet ani na vlastní Facebook. Jako mně to přijde hrozně, nevím, prostě to je něco, co se mě prostě štítí nějakým způsobem. Já tohle to fakt nemám rád, já prostě neumím. Hele, třeba moji facebookoví přátelé do té doby, než mě Bart teďkom označil, že jsem tisknul tu figurku, tak na mém Facebooku nebylo nic o tom, že dělám D&Dčko. Jediná fotka mýho terénu, epiku, ničeho, nikdy. Já to prostě neumím a nedělám. Jo? Dám si fotku svého cosplaye do profilovky, protože to vypadá cool, ale nazdílet, hele, podívejte se na tenhle cool projekt, to je prostě... S D&Dčkem, jasně no. Absolutně. Máš tam i jiný lidi, řekněme. Jo, no. Mám tam, ale obecně, jo, jako asi i lidem, který to zajímá. Jakože ano, jsem v míru s tím, že přijdu za random klukem z TPK a řeknu mu, jsi idiot, řekl jsi to blbě, tady v našem videu je to správně, jo? Ale to je ta osobnost nějaká, ale ne, že bych jako do lidí někde něco propagoval, pardon, už mluvím moc dlouho. Ne. Já jsem se snažil vyjádřit to, že s tímhletím mám životní problém. A měl bych problém i s celým tímhletím podcastem, s celým tímhletím nápadem, s celou tuhletou projektem vlastně, kdyby vlastně nebyl vyžádaný. Jasně no. Já jsem tenkrát to přišel... Nutit, viď? Jo no, já jsem tenkrát přišel, protože jsem se vyznal ve Forgotten Realms, vy jste si mě pozvali kvůli filmu, což dávalo absolutní smysl, povídali jsme si spolu o filmu a v těch komentářích si to lidi vyřvali, ty lidi si o to reálně řekli a ty si u první epizody řekl, chtěli jste to, máte to mít, tak jsme to zkusili. Jo. A od té doby se to nějak děje a samo sebe se to propaguje a všichni ty fanoušci, všichni vy jste úžasný, ty lidi to vlastně financujou nějaký části, aby se to dělo, to je tak strašně osvobozující. Místo toho, abych já, a já chápu, že to většinu z vás asi nezajímá nebo něco, ale... Že to nevychází z toho, že to cpeš. Prostě. Ano, že někam přijdeš a žer tenhle content, prostě tady to je a dej mi za to prachy a něco. Ne, prostě... Ano. Jo, jakože jestli jo, tak takhle a... Jestli jo, je to strašně osvobozující. Jo, a jestli ne, tak ne, no. Je. Jo, a je to strašně osvobozující a pro mě je to hlavně hrozně upřímný. Je to prostě... Jo, já jako... Za první nechci být slavný, ale za druhý jako nechci... Nevím co, jo, prostě takhle je to strašně příjemný a za tohle jsem hrozně moc vděčný. Pardon za dlouhý spam, máš mi. Takhle to začalo, to je přesně jako to, s čím jsme do toho šli a to byl ten začátek.
A teď je potřeba se prostě jako koukat do budoucna, že jo? A to jsme vymýšleli vlastně poměrně dlouhou dobu, protože ten začátek, tak když si vzpomenete, a já to tady potom udělám, že se podíváme na ten YouTube a koukneme, jaký ty videa byly, vlastně byl nejenom ty Forgotten Realms, bylo to jako ze všech koutů světa, tvořili jsme takový ty videa jako jak ten vypravěč by měl něco dělat, víc jako meta, že jo? Vedení hry. Vedení hry jsme dělali a takhle, aby jsme se jako do toho dostali a sami jsme podle mě hledali ten styl, jo? My jsme i párkrát si spolu vlastně řekli, kdo bude kdy mluvit a jakým způsobem se tady do toho dostaneme. Já si pamatuju ten strach, promiň, skočil jsem těho řeči, to děláme. Ale já si pamatuju ten strašný clusterfuck těch živých, mrtvých a nemrtvých, což je druhý, první, jedno z toho. Jak uprostřed toho začneme mluvit o té magii, ale úplně random. A pak jsme přijeli domů, já na to koukal, držím se za hlavu a říkám, kámo, struktura prostě nějaká, jakákoliv. Co se nám povedlo, podle mě povedlo dost vychytat, jo. Ale já do dneška to mám jako takovej malej, zůstaň na tématu prostě, jo. Jako drž se tohohle toho, ale a protože tam je to fakt úplně šílený, tam je úplně vidět, že prostě, jo, povídáme si tak, jak si povídáme spolu, že jo. Ono i u mě to znáš, že jo, že já si skáču do řeči a vymýšlím kamerina. Prostě uprostřed věty najednou utečeme někam, ale to prostě nefunguje tady. Jo, tady to musí být trošičku strukturovaný, aby člověk jako věděl skutečně, o čem se bavíme, jo. A když to překlikne do půlky, tak cca a tušil, jo. Došli tam nějak, ale jo, o čem je tohle? Ona, realita taky je, že my jsme měli i tohleto jako celý tady jinak, že? Je to pravda. My jsme prostě neseděli na těch křeslech, jsme seděli u stolu, prostě fakt jsme si jako povídali face to face, bylo to víc jako nějaký souboj, tohleto už vypadá jako debata, no já nevím. Je to pravda. No hlavně tam takový to, že to, co jsme řešili s tou vejškou, že jo, já se tady pravidelně srovnávám na tebe a to je to stejný video, kdy nad tím vůbec nepřemýšlím a já jsem takhle nahoře narvaný a ty koukáš ze spoda a teď jsme opravdu do sebe a teď ty nosí ve prostřed, že jo, přes ten půlku toho stolu oba. Je to, ano, ušlo to velkou vzdálenost a já jsem za to moc vděčný. Tak, no. No ale jak by si teda viděl budoucnost těch videí, jo? Jakože jak by měly vypadat videa v příštím roce, když takhle se za rok sejdeme a řekneme si, tak řekli jsme si, že ty videa budeme dělat takhle a něco. Co myslíš? Hele, my jsme... Klidně tematicky? Nebo... Jasně, můžem do toho jít, rozhodně. Moje myšlenka je, že děláme lorový videa, v tuhle chvilku spíš historický, a potom děláme vedení hry. Yes. Kdybychom budeme procházet nějakým tím zhodnocením, že tam máme naše první kontroverze, whatever, jo, jako první věci, kdy se řešil ten railroad a tak dál, že jo. Já se ohřívám k těm vedením hry čím dál víc, ano, a chápu jejich absolutní užitečnost, ale hlavně chápu taky jejich dosah, jo. Ale hlavně jestli moje mise je, aby aspoň jeden člověk byl lepší Dungeon Master, tak je to skrz tyhle videa a ne skrz to, že Demogorgona dřív neměla dvě hlavy, jo. Jakože to je sice hezký, ale lepší Dungeon Master z toho nebude, že jo. Tak, což v mojí hlavě nechává podobně jako Demogorgony hlavy, tyhle ty dvě směry, kterýma se jako vydáme tou cestou toho Amaula, který dělá tu Guile a toho Haemachruna, který jako je agresivní, ne. Takže za mě se to rozhodně by to mělo zůstat takhle ruku v ruce, s tím, že by tam podle mě měla přebejít nějaká ta třetí část. My už jsme několikrát vymýšleli, do čeho vlastně spadá tohle, co by mohlo být tohle, měli jsme pár plánů, že jo? Ať už by to bylo třeba mluvení i s jinýma lidma, což bychom rádi, že jo, někoho si sem pozvat, nás si zvali do jiných podcastů, proč to někomu nevrátit, že jo. Takže přesně jako kluci z Hero Hubu, že jo, kluci z TPK, někomu takovýmu tady já moc rád vynadám. Oni to jsou zajímavý debaty, jako ta panelovka na festiáku je vždycky zajímavá, jo, prostě to je... Já to tak miluji. A ta holka byla skvělá. Ano, Zuzka. Zuzka byla úžasná. To jsou vlastně, to je to, co jako ještě tohletomu projektu potenciálně chybí, že jo? Jo, že to jako ještě rozšíříme, no. Musíme udělat trička. Jako byl jsem pozvaný do zástěny a neřekl jsem ani slovo. Jako Zdenda mě nepustil ke slovo. Dostal jsem jenom tohle tričko. Nepustil mě ke slovo a dali mi tričko. Hodinu a půl naměřoval Zdenda a pak jsem šel domů a dal mi tričko. Ještě to bylo hodinu a půl do Budějc. Dvě hodiny jsem tam jel, pak na mě hodinu nějaký mental mi říkal jsem, že to neumím. Pak jsem jel domů s tričkem. Ne, ale to bychom chtěli dělat tohle. Možná ne v téhle formě, kterou jsem teďkom popsal. Ale rozhodně bychom se chtěli pozvat nějaký lidi. Nebo obecně mluvit prostě i o věcech, které jsou bokem. Ano. Jo, jakože
V prázdných týdnech aktuálně vychází Bezirase, kde se občas řeší tyhle ty témata, které mně vlastně přijdou, že jsou pro tenhle ten formát nevhodný. A já si myslím, že by to měla být ten třetí směr, který sem nějakým způsobem přivedeme. Jo? Že máme vedení hry, máme lore věci, kterým ještě chci taky říct jednu věc, pak tě rozhodně pustím ke slu. A pak teda nějaký jako variety show vlastně. Jo? I kdyby to mělo být to, co jsme rozbalovali figurky s Kubou. Hele, přijde nám Reaper za chvilku. Pojďme vzít ty krabice toho Reapera sem. To bude. Hlavně ty dvě bedny. No, počkej si na clo hlavně. Ty vole. Počkej si na to clo. Asi nějak zvládnu. No, já to budu mít tak 5-6 tisíc na tom clu. Jo, a to je dobrý ještě. No. Já jsem se trochu myslel víc, popravdě. Za mě, na mě je to dost. Mám všechno. Cože? Všechno tam mám úplně. Máš úplně všechno, já mám o něco míň. Jo, něco nemám, no. Kamololoni. Reaper minis jsou miniatury, které skupuješ na Kickstarteru a můžeš si tam dát pledže, které jsou prostě za $100, dostaneš tadyhle sadu. Největší balky figurek, co existují. Je to sada prostě třeba do, teď je tam ta egyptská tematika, je tam nějaký Feywild, jo, tadyhle ty věci. A přesně jsme si tam takhle naskládali se zden do oba dva. Prostě to je tvůj první, viď? Můj první. Jo, tak můj je to čtvrtý už. Jo, šestý totiž, jo. Jo, jo, ty první jsem vůbec nestíhal, můj je to čtvrtý. Většinou beru, vždycky beru základní sadu plus to, co se mi hodí, že jo, jenže ono věz, co se ti hodí za těch 5 let, já si pamatuju, jsme to objednávali, tak byla Markéta akorát těhotná, nebo začínala být něco, že jo, a říká, je, Feywild tady je, a no, kdo to bude barvit, a ona říká, no dítě, až se narodí potom, že jo, a říkám, no ono technicky, až přijde, tak mu budou 3, že jo, a ona, Ježiši Kriste, a to je teď, že jo, což je úplně nesmysl, je to krásný, každopádně, To jsem při místa ukázat to. No, je. Ale bacha, loni, když mi to posílali, tak to poslali ve dvou bednách. Okay. A ke každý té bedně přiložili tu fakturu. Takže to zaplatili dvakrát. A oni si chtěli, a oni mi řekli o to slovo dvakrát, že jo. To jsou to dvě bedny a v každý je tohle. Já říkám, ne, to jsou dvě bedny, které jsou dohromady tohle. Kamo, mám, do dneška mám screenshot toho, že mám maila s celním úřadem, který je, a krásně pro mé ráčkování teda, ale to rozumíš mi? A jsou to, je to 35 odpovědí na ten původní celní něco, když se hádáme o tom, jako co to teda je a co jim mám poslat. Musíš udělat, tak já tam dojedu, ukážu vám každou tu figurku po jednej, že to jsou jedny. No to se nesmí, že jo, nesmíš to vybalit a tak dále. No celní úřad téhle republiky, proč to řešíme, pardon. Ale to je přesně ten druh toho videa. Ano. Pojďme vzít ty bedny sem, pojďme se tím prohrabat, podívat se na to, že jo, Andy se zblázní z natáčení figurek teda, ale pojďme tohle udělat, že jo. A kam to patří. No to není lore ani vedení hry, že? Takže bych chtěl přidat tuhle tu třetí část té variety, kdy my si můžeme dovolit dělat něco zajímavého. Vám to dá novou option, rozhodně za první to bude zajímavý, o tom jako nepochybuju já ani trochu, ale hlavně, hele, pojďte dělat víc tohohle, tohle bylo super, jo? Jako, že... Ano, ano, myslím, že jako určitě to dává tu volbu, minimálně to dává tu volbu vám, abyste řekli, co z těch videí sám líbí. A současně taky jako můžete si říkat o ty věci, mi přijde, jo? Že vlastně on ten svět, takhle, jako D&Dčko a obsah RPG her je tak velký, že to podle mě nestíháme sledovat. Jo? Ty se tomu věnuješ a nestíháš sledovat všechno, co vychází. Tak jako je, tak jsme se do toho světa dostali. To je jako když se díváš na Marvel seriály, že jo, tak už taky podle mě skoro nemůžeš stihnout všechny Marvel seriály a no, tak dobře. Ty můžeš, ale tohle ne, ano. No, tak přesně, jakože nejde stíhat všechno, a tak budeme rádi za jakoukoliv tuhletu myšlenku k tomu, co máme jako taky natočit z toho varieté. Jo, rozhodně. Jako vyjde, no, vychází 2024, jo? Jo, to ano, určitě. A to varieté má hlavně větší potenciál na superový video. Jo, jakože ježiš, tohle bylo skvělý, proto je to random divoký, není to prostě v nějaký té struktuře, která už je vlastně zaběhla. Zároveň teda já bych chtěl malinko pošťouchnout ty lorový videa ještě, to, čemu říkáme teda, že osvrklo ten Realms a tak podobně, ve stylu, my jsme teďkon prošli tím obrovským kusem toho Dawn Waru a předtím jsme si řekli nějaký kus té základní historie. Je to skvělý start, je to skvělý něco, já bych rád tohleto v tomhle tom samozřejmě pokračoval, čekají nás rasy stvořitelů, který budeme dělat velice brzo, že jo? Potenciálně magie nějaká? Potenciálně nějaká magie, ale ta magie už malinko nespadá do toho, co jedem. Protože od té chvíle, co jsme začali s tím Dawn Warem, což je zase nějaký ten březen, únor, něco takového, že jo, tak od té chvíle už jsme vlastně jeli čistě historicky po datech, které ještě neexistují, ale těma epochama dolů a historicky dolů. Což není nutně to jediné, co chci dělat, jo, to je celou dobu jenom kdy, ale já bych chtěl začít taky dělat kde, kdo a tak dále, jo. Já bych chtěl začít dělat videa ve stylu, pojďme si povídat o Arkádii, pojďme si říct něco o tomhle člověku, pojďme si říct o tomhle kontinentu, o této zemi, o mečovém pobřeží prostě jako takovým, jako natvrdo prostě, tak. Pojďme si vysvětlit Waterdeep. Jo, jako začít dělat samotný lorový videa na tyhle ty věci a nejenom historii, protože tou historii, hele, než se dostaneme do korunních válek, tak je to další 10 videí, jo, prostě. No, a pak pojedeme zase dál a ano, Sanderingy, určitě, musíme se dostat k Sanderingům, což je skvělý video, ale prostě
aktuálně jsme spíš omylem a tím Dawnwarem, který je obrovský a zvládli jsme ho krásně, moc si děkuju mimochodem. Hmm, jo, měli bychom se pochválit. Ale tím Dawnwarem jsme vlastně nastavili to, jo, lore videa znamenají to, že oni jdou v historii dolů tu stejnou časovou osou, což nemá být tohle. Ano. Má to být všechno možný, zajímavý legendy, zajímavý místa, zajímavý něco. Já jsem dost nadšený vlastně z toho, jak jsme ten Blood War a vůbec celou tuhle tu historii teďkon udělali, protože přesně jak ty si to říkal úplně na začátku, už v tom březnu, my tou historií půjdeme asi jinak než ostatní. Tam přijdeš na kanál prostě jakýhokoliv amerického youtubera, co se týká historie D&Dčka, a ten má druhý video prostě s Sundering, že jo, druhý video play. A ten kontext a souvislosti ano, jsou tam pak míněny. Ano, já jsem rád, jak jsme to zvládli vlastně jako velký chunk dohromady, no. Jo, jo. Hlavně ta postupnost, protože souvislosti jsou můj mozek, že jo. Můj mozek nefunguje jinak než v souvislostech. A tím, že jdeš podle mě od začátku, tak se pořád můžeš opírat o to, co máš za sebou. Jo. A ne najednou Sundering, který říká, no a to pochází z něčeho, co jsem ještě nevydal. Přesně tak. A navazuje to na něco, co teprve vydám. Jo, jakože to je blbost. Tady vždycky ty můžeš se opřít o to, co je za tebou. Že? A protože víme, že bohové byli stvořený AM nebo nebyli, jo, tak víme, že ty udělali tohle. A vdeš, jenom to tlačíš dopředu a vlastně by ti nikdy nemělo nic uniknout. Je to komprehenzivní, ale spojený ze vším. Okay. Jo. Yes. Nicméně, znamená to shrnutím jenom, že věci, které do budoucna plánujeme, je vlastně to, co děláme. Tyhle ty dvě druhy videí, nějaký meta, nějaký lore. Plus tohleto variety, který částečně jsme už jako ukázali v minulosti, ale v menším množství. Myslím si, že teď prostě se začnou objevovat ten nový obsah, co se týká. Bylo by fůr, kdybychom zvládali jako třetiny. Jo? Kdybychom šli jako prc, to není to slovo, co jsem chtěl říct, ale jako... kdybychom jako byli schopni vekem lulout každýho z těch plácní krtka. Ano. Mimochodem hrál jsem s kartičkama. My hrajeme takom v češtině, že jo? No. Já jsem říkal, že máme ten setting na češtinu a všechno, takže jsem... A vzal jsem ty vaše a jsem jako... Někde jsou fakt šílený. Jo. A chci říct teda ještě jednu věc. A to, že jestli to někoho děsí, tak my jsme se, když jsme se o tom před tím rokem bavili, tak jsme měli nějakou diskuzi ohledně peněz, času a toho, jak to vychází a blablabla. Nakonec jsme se shodli teda na tomhletom prvním třetím týdnu. Nedělám žádný sliby, který bych teď dělat jako neměl, neříkám žádný čísla, neříkám nic, ale chci uklidnit kohokoliv, komu vlastně ten systém vadí, takže už začínáme, už jsme otevřeli diskuzi na to, že bychom to dělali každý týden. Ano. Jo? V nějakých číslech s nějakým něčím, možná vám řeknu víc, možná vám řekneme víc na Hero, ale jenom říkám, že tato diskuze existuje a chápeme, že ten podcastovej styl je možná blížší tomu každému týdnu a něčemu takovému a pak uvidíme, co se stane z Bezirase a tak dál. Protože ve volných týdnech, vy co to nevíte, vychází na Hero. To vidíš, že to umíš. Vole. Bezirase. Tak jo, hele, my se blížíme k nějakým 15, 16, 20 skoro minutám. Tak ještě v rychlosti mám poslední věc, kterou než přejdeme do Hero, bych chtěl zhodnotit. A to může být mnohem kratší teda, a to je festiák letošní. No tak to minimálně 10 minut. No tak klidně, jako, jestli máš co říct o festiáku. Ani ne. No. Ne, byl skvělej, povedlo se vám to. Je to fakt rok od roku lepší. Jo, já jsem taky nadšenej, musím říct. Jakože já jsem fakt nadšenej za to, jak moc času jsem strávil s ostatníma lidma a dokázal se s nima povídat prostě až do 4 do noci a tak dále. Mm-hmm. Jakože to je vlastně, to byl za mě ten největší posun v letošním festiáku. Že tolik té práce se udělalo na začátku a do té doby, že teď už to mohlo proběhnout jenom jako pohoda. Já. To je za mě to jako nejvíc, co se na tom letošním festivalu. Já jsem rád třeba za to přesunutí, což ti rovnou rozbil Robo na konci, ale za to přesunutí toho, za to přesunutí těch šipů na začátek, že jo? Což pravděpodobně možná některým těm fanouškům vadilo, ale já, který jsem to loni viděl, to šílenství, co tam měl Andy a co s tou technikou a to přesouvání. A teďkon jsem viděl Andyho s tou dýmkou, jak si tam v klidu sedí, navzdory tomu, že pořád nese tu zodpovědnost za ty kina a za všechny ty věci, tak že mohl dělat ten klid, to bylo geniální, to je fakt šikovný a chytrý. Přesně tak, no. A tím to vlastně celý začalo, jo, takovýma drobnýma změnama, který vedli k tomu, že jsme si to mohli jako... Quality of life, no, ne, super úplně. Ne, fakt to bylo zábavný. Mně to uteklo strašně rychle, těch lidí tam byla spousta samozřejmě, že jo, povídat si se všema nebylo možný. Mně se úplně ze začátku, jak jsem nestíhal, že jo, protože jsem opravdu jsem přiběh na pódium, že jo, ty jsi tam snad byl přede mnou, že jo. A jsem přiběh na pódium, takže se mi úplně nepovedl smysl života, snad poprvé v životě nestál za moc a mrzí mě to teda, kor potom, co jsem to hypoval někde. Na druhou stranu je to dobře, protože jsme si řekli, že ho nebudeme natáčet a tak dále. Je to pravda. To je věc, která bude jenom na tom festivalu. Měli jsme ho natočit loni, ano, protože tam byl, to byl jeden z nejlepších. Když jsme ho nenatočili loni, tak už nemá cenu ho natáčet. Jo, lepší už to nebude, říkáš, jo, to mi dodává motivaci, děkuji. Ne, ale nepovedl se mi, jak jsem přišel ten mikrofon, nebo jsem nějaký zadejchaný a celý, nevím, nějak mi to prostě nešlo, což mě mrzí, omlouvám se vám, já vím, že jsem vám to někomu slíbil, ta základní myšlenka v tom je, no, prostě, no, mrzí mě to, že to tak nebylo a až jsem se pak rozdejchal,
na tu zástěnu už to pak bylo mnohem lepší a ta zástěna mě bavila hodně. Jo, my jsme tam teda měli díl bez zástěny, ty jsi tam měl tenhle ten obsah. A omlouváme se komukoliv, kdo byl vlastně minulej týden nějaký smutný hořský, nebo jste neměli něco, jo? Protože jestli je ten fanoušek skalní, s ním se taky musí do příště něco vymyslet. No, protože jako skalní fanoušek nadšeně poslouchá něco na Hero Hero, kde já mluvím o něčem, že jo? Další týden jede na fest, kde slyší zástěnu a týden potom utře. Jo, protože dostane to stejný, co už viděl, takže to se taky do příště musí vyřešit. Chápu. Tam by mělo být nějaký něco, ať chudáček nemá, určitě ať netrpí. Na základě toho, že to vlastně dělá dobře, že jo? Jo, rozumím, no. No a ty si pak strávil spousty večerů, že jo, prostě pohodou a dokonce si, jak si sliboval, dal i panáka, což takové jako určitě bylo pro některý zajímavý. Jo, ale nedostal jsem si jakože do toho smrtelný fáze. Monstrum zůstalo uzavřeno, takže to, já jsem to říkal, ty bláho, teď jsem to tady slíbil a teď se to rozjede, já jsem nic nejet, celý den to bude sranda, ale ne, zůstalo to v pohodě. A jo, ty večery tam byly skvělý. A ty lidi hlavně jsou zábavní, že jo, jakože povídat si tam s kýmkoliv přesně to, co o čem mluví, že jo, do 4 do rána tam, jak jsme seděli kolem těch hlaviček a něco, teď se tam hádali. Hádali. A oni to řešili, kluci už. Já jsem to slyšel, ale on má malinko jinou představu. Já jsem to jsem já, kdo je nahrával, víš? Já jsem tam na něj v půlce začal řvát, vy podbouni, pamatujete si ten díl, když jste byli u sebe v podcastu a nikoho to hodinu nebavilo, že to vůbec nebylo zábavný. Tak těch 5 minut, co jsem tady takhle nahrál, máte nový TikTok, který si můžete dát. Ale jakože, ano, ta myšlenka zatím úplně nebyla, jo, jakože oba dva byli opilí a oba dva neměli moc argument, takže jenom opakovali, ale on to tam říká, že jo, ten druhý. Říká to hezky, jo. Takže ano, ale to bylo zábavný, prostě bylo vtipný to pozorovat, když ty lidi vnímáš i se všema jejich 78 subscriberama dohromady těch dvou kanálů, tak i když je vnímáš jako celebritu, ano, tak je to vlastně strašně vtipný, jo, že se tyhle ty lidi tady dohadujou o ovlivňování mládeže a kdo co dělá a baví se, je to prostě vtipný, je to zábavný, je to super. Jo. A takových věcí se tam právě pro mě stalo jako mnohem víc, jo? Že v průběhu toho víkendu jsme se tam s různýma lidma bavili jako na různý podobný témata, který a někdo by to dokázal a to beru za natahu, protože my jsme taky centrem těch konverzací, jakože myší války, jo? Prostě řešíš to natahu, na který se tady kouká prostě pár lidí jenom a je to D&Dčko, který je níž obsah, ale stejně to řeší jako tu nejdůležitější věc na světě a jsou to ty žabomyší války, který nás náhodou ale baví, jo? To je vlastně... Jo? Ale jako... Hele, buď se k tomu vyjadřuj srdcem, nebo vůbec, jo, takže já si pojďme souhlasím. Je to tak. Ne, ty lidi byli skvělí. Mě třeba bavil i ten Rudoch, ano. Jak jsme tam seděli potom večer, že jo, a nevím, no. A ty lidi hlavně mají, že jo, ty jsi mi tam někde pomáhal, že jo, s nějakým, zrovna tenhle ten kluk, že jo, přišel, něco říká nejdřív, ty ses pak otočil, řekl si něco s nějakým lehkým respektem ke mně, že jo, a on takhle přepnul a začal se vyptávat na věci, že jo, a byl úplně zlatý, všichni byli fakt milí a je zábavný pozorovat ty lidi ve svém přirozeném prostředí, se svými přirozenými osobnostmi, což zní jako absolutní blábol, ale je to pravda, protože se prostě potkávají mezi sebou a to je strašně vtipný. Ty jsi tam dokonce měl i docela hluboký konverzace jako skoro o duši, ne, a o tvářích člověka, nevím, jestli to pamatuješ, to už bylo přes den, to nebylo v noci. Já si pamatuju všechno, ale to bylo evidentně ne. No to bylo někdy. Jo. A tadle ty věci. A jak to víš? Chodil jsi okolo. No jasně. Jo, to bylo zajímavý. Ano, prosím. Jo? To bylo, ano, občas jsou lidi, kteří mají tenhle ten talent. Ano. A ano, a já jsem si rád odpočinul mimochodem od těch lorovýho a od toho něčeho. A... Jo. Mě to jako, mě neunavuje ta persona nebo něco takového. Já jsem to tam říkal i tady, že jo, že ta lehká sociopatie mě vlastně od malička naučila nosit masky, což nutně neznamená, že nejsem, jakože ty emoce nemám nebo něco podobného. Jenom prostě... Stejně jako si dneska na sebe vezmu tohleto, tak je v pořádku, že do společnosti se chovám takhle, k těm lidem se chovám takhle, jo, takhle přirozený chameleon. Ale navzdory tomu, na konci už jsem byl malinko unavený, měl jsem ty baterky trochu vybitý, jo, jakože že prostě člověk drží nějaký, že jo, tenhle ten ST, což vlastně, že jo, doma v teplákách úplně neřeší, že jo, když si jako škrabeš na varlatech při koukání na nějaký video, tak se úplně nehlídáš neustále, takže tady to tak bylo. Ne, bylo to super. A ano, tyhle ty diskuze tomu hodně pomáhaly a ty lidi jsou fakt skvělí. Já jsem rád, že jsem poznal zase nový lidi, jo, že prostě to mě zajímá nejvíc. Se tam, no minimálně Peťa, že jo, který se tam objevil vlastně z ničeho nic. Jako Peťa. Můj? No. OK. No, to je vždycky jak... Já jsem koukal, že jste si nějak sedli. No jasně. Že se ti líbil. Jo, prostě byla to švanda s ním a... Já rád to můj hráč. No, přesně, jako ty... Když je to nějak napojený, jo. Přesně, když najednou zjistím, že Alchemisté jsou s Peťulixem sourozenci, možná se to může říkat tadyhle nebo ne, tak prostě přesně mě to jako, když to dává dohromady ten smysl, ano, to je to, co se tady bavíme celou dobu. Souvislost. No, ta souvislost najednou, hele, tenhle ten člověk má tohleto s tímhle tím. Jo. No a je pravda, že v Peťovi najdeš spoustu
věcí, které definují mě skrz mě z té kampaně, že jo. Jako ve tvých hráčích taky najdeš, že jo, svý feedback na jako kolik z Andyho feedbacku a názorů je ve tvý hře jo. samotný, že jo. Přesně, jo. No. To je zábavný, no. Je on, Peťa, se s tím hlavně moc nesere, že jo, pardon za to slovo, ale jakože to byl ten moment podle mě, kdy si v něm získal nějaký takový jako, OK, řekni mi ještě něco, protože ten byl opravdu od boku. Jo, přesně. No. Jo, Peťa, no, tohle fajn. To jsem rád, no. No a mě totiž strašně dlouho zajímalo, jako jaký ty hráči teda s tebou hrajou. A postupně, jak je poznávám všechny, tak člověk si složí celou tu, jako, celý ten obraz toho, jak ta tvoje hra reálně vypadá a co se tam může stát. A završil to jako tou historkou o tom Ličovi, který je vlastně jenom znásilňovaný nějakým studentem ve škole. Jo, jo, jo. Tak přesně najednou už to dává. Není znásilňovaný, to není to slovo. Dobře, no. No a jakože, podívej se, kde to vyprávíš, sakra, jak. Absolutní misreprezentace. Potřeboval se schovat v údusu mezi kostýmama a nevymyslel nic lepšího, než se pověsil na věšák mezi ostatní rekvizity. Tak pravdu. Házeli jsme, jestli se s tím něco nestane, fejtová kostka rozhodla minus, rozhodně někdo přijde do toho údusu mezi ty kostýmy, hodil znova fejtovou kostkou, jaký kostým hledají, no hledali zrovna veknu na léto vekny. Vzali tohohle toho kostlivce z toho háku, řekli, je ten je pěkný, toho jsme ještě neviděli a odnesli si ho, on aby nepropálil ten cover, 23 level lich, jo, brzký něček, tak aby to nepropálil, tak se nesměl hejbat, jo, takže ho tam celou dobu nosej, odehráli s ním celou tu divadelní hru a na konci této scény, když pan profesor odešel, tak takovej ten klasický rádoby vtipnej jok, který tam hraje nějakou tu postavu, ho jako vohnul v oplot a dělal, koukejte, haha, já mám, že jo, sex s veknou a... Což teda viděli i jeho studenti wizardský, kteří se mu lehce smáli za to. Tak, to je tvoje vina, jo? Takže já jsem nikomu nic nedělal, já jenom říkám, co se stalo. Jo, omlouvám se strašně. Jak ti znásilnili liče, on mě hodí pod vlak prostě. Mimochodem, jestli chcete někoho cancelovat, tak tady z Denda znásilňuje liče. Máš štěstí, že to není anglicky, protože to slovo ti rovnou banne celý to video. Fakt? No jasně. Asi, jo, aspoň ne. Jo. No, může se o tom mluvit. Jo, tohle a takový to, že když se sám unalivneš, jak jsou ty věci, tak to se taky fakt? Nesmí. No jasně, to všechno ti posílá video dolů. Jo. Věci. To jsou věci. No ty tady kazuálně mluvíš o tom, jak mi něco někde. Tak jo. Fest byl skvělej. Já doufám, že jsi to užil. No, mimochodem, děkujeme. Přesně tak, no. To bylo jako vlastně... čistá jasná, z čistého nebe a úplně neuvěřitelný. Já jsem jako v tu chvíli vůbec nevěděl, co vám říct. Skoro jsem se rozbrečel, protože to jo, jsem fakt nečekal. Já jsem si otíral teda jako v oči v jednu chvíli, no, protože a to nepřiznávám s lehkým srdcem teda úplně jako tenhle ten BDS, co jsem. No, protože my jsme jako už vlastně nějaký věci dostali darem, musím říct, jako ne konkrétně my dva. A tohle to jsem fakt nečekal, jo, že prostě když tvoříš v natahu každý týden jako x dílů a jako dalšího obsahu, tak prostě se jako začnou objevovat ty lidi, kteří ti i pravidelně píšou a vlastně ti říkají spoustu věcí. A tady v tom to se mně třeba neděje vůbec, že? Takže pro mě to bylo poprvé. Ano, kvůli k bezástěně jsem tolik té zpětné vazby jako reálně neměl, kromě toho, co je v těch komentářích. A tohle to bylo vlastně jako něco, co ukázalo, že je to vlastně úplně na stejné úrovni. Jo, jako veškerý ten obsah u natahu a je to vlastně fakt už něco, no. Ono to bylo dobře seřazený, že jo, protože já jsem vyjmenoval vlastně ty lidi, že jo, ještě jednou vám všem děkujeme, třeba Endymu a Successovi, Fantahora, ne, a vyjmenoval jsem ty lidi, pak to se mi tak jako spadlo, že jo, ten lehký stres, takže jsem šel, že jo, do toho, jako do té lehké vulnerability, pak mě načala ta básnička, že jo, což já jsem na tohleto, na tu poezii, já jsem takový, jako když je to něco, co se tě týká, jo, jako kdyby to mělo třeba o mý kampani nebo něco podobného, tak já jako umím nabírat a tam byly ty hezký věci s tím, že jo, jako že to dává dohromady ty dva půlky na ten celek a tak dále, že jo, absolutně krásný, co mě tak jako nakřáplo, no a tohleto teda, tohleto jsem se už musel držet lehce nad vodou, no. No. No, je to hodně cool, jste skvělý, no. To je jako jednoduchý fakt. Jo. Jo no, fest byl super fest a já moc děkuju za pozvání. Mm-hmm. A ta panelová diskuze je super. Nahrával to někde? Myslím, že to někdo nahrával. My jsme to tam hlavně... Nevím, kdy, teďkon možná už je venku, já nevidím čas teďkon, jak to přesně je. Jo, budete to vydávat? Jo, nějakým způsobem. Na YouTube to bude? Ano. Tak to se možná stydím a bojím. Tyhle ty věci a se budou vydávat. Já mám rovnou věc, která tam rozhodně bude, protože nevím, jestli ti to došlo. A napojím to taky na tu zástěnu, protože říkali, že nevím, čím si konkurence plní výběh, já si to mám o tu básničku, protože se mi fakt hodně líbí. To je to, co říkal Baránek, že? Ale za naší zástěnou se skrývá přátelství. A my si jako rádi povídáme. Rádi sdílíme názory toho druhého, že jo? My taky, když na nás nemíří kamera, tak si můžeme dovolit, nebo Jira si to začal dovolovat, že jo? Být takový víc od boku a hezky příjemně se s tím to, co dělám já, že jo? Jako moc se nepárat s těma názorama a vyřešit to v jediný větě.
A tady to teda bylo vidět, že nás to opravdu baví, protože jsme si tam jako šeptali celkem pravidelně. A zajímá mě, jak hrozně moc rušivý to bude. Není to slyšet v tom videu. No je určitě to vidět? Ne. No musí to, viděl jsi to, jo? Já jsem viděl. Podle mě to děláme jako vop něco a je to možná i špatně. Jo, tak já jsem to dělal celou střední jako v poslední lavici. No, a kdykoliv jsem s Robkem na nějakém takovémhle podcastu, tak je to úplně stejný, jo, prostě. Jasně, no. Bauer s Korčákem nemůžou sedět spolu v poslední lavici, protože prostě jako dělají ten bordel. A já tady jsem cítil ten vibe jako podobný. Bylo to super, mě to strašně bavilo. Vyměňovat si něco, pak teda se to tam někde zlomí, že jo, do těch, tam do té diskuze o té smrti, ale to je jedno. Ale ano, to bylo, kámo, to byl takovej vejlet. Hlavně, já jsem tam myslel nějaký beat někde, že jo, já jsem udělal ten vtip s tou, ne Madonou, jak se jmenuje, s tou princeznou Dianou. A pak mám dojem, že proběhlo třeba 5 minut něčeho, kdy se něco stalo v tom publiku a ve všech těch lidech, něco, co jako všichni zaregistrovali a já ne. A pak najednou jsem byl jako na pohřbu a všichni hovořili o tom, no já mám kamaráda a tomu jako zemřela nedávno maminka. A my jsme se s tím vyrobili, a já říkám, jak dlouho jsem mrknul, jo, nebo co se stalo právě, že jo. A teď všichni kolem mě jsou v tom černým a mají ty založený ručičky, takhle, a jako, jistě, a úplně, teď dělali jsme s tím před chvilkou srandu z něčeho, jakože co se stalo, a měl jsem z toho úplně hrozný trauma. A to je úplně přesný, prostě fakt ono. A já jsem fakt nechápal, co se děje, a já jsem koukal zleva doprava, že jo. Zuzka vedle mě, že k tomu nic nemá, že nic neřekne. A já říkám, můžeme někdo říct, o čem se bavíme, můžeme někdo jako vysvětlit, jestli... Jak jsme se dostali do tady tý melancholický skepse. Ale jo, úplně jo. Random, a podle mě se ta slečna, co se na to ptala, tak se na to ani neptala, jo? Ta se zeptala jako úplně normálně, jako, co děláte se smrtí postav, že jo, nebo něčeho toho. My jsme jí vnutili vlastně tady, jestli tady máš nihilismus, jestli chceš. To je prostě najednou všichni, tedy jistě, smrt jako... Je dobré pamatovat na své blízké, dokud jim vyjádříme lásku předtím, než úplně what? Ošíle. I takový věci se vlastně jako na festu staly, no, to je pravda. Umřel tam někdo. Ona ta neděle k tomu jako směřuje, víš, že už jako... Lidi umřou. No, je ten konec toho festivalu, tak se cítí jako, že celý svět končí, to je jedna věc. A druhý hlavně, že prostě některý z nás fakt jako to táhli všet do 6 do rána prostě a... Pak už jako se to... Já jezdím 10 let na FFko, jakože... No a nemusíš se tam takhle jako veřejně, panelovka, ještě se to natáčí, jako vyjadřovat. To je pravda. Tam se najednou stýkají ta vážnost s tou jako osobností, s tím vtipem a je to takový jako docela zajímavý druh obsahu. Je, mě ta panelovka vždycky nejvíc, no. Jako fakt mě to baví. Loni si myslím, že byla lepší teda, ale ta letošní byla taky super se vším všady. Mm-hmm. Jak ono, jak tam máš tu mezinárodní účast slovenskou, tak taky. Jo, no. A byl skvělej ten killer. Fakt mě bavil. Ale ta Zuzka, já jsem se bál, že jo, protože klasický ženský se mnou mají problém. Mm-hmm. Ona neměla za prvý, ale za druhý, ona je jako vyrovnaná, vtipná, všechno, co říká, fakt to bylo super. Jakože já jsem se bál, jestli se od ní někde můžu opřít, jakože ne natolik, abych se od ní neopřel, ale zjistil, jak to bude fungovat. Ale kdykoliv, tak jsem mohl úplně se vším všady, byla fakt skvělá. Opravdu se vším všady. Jakože loni jsme, že jo, pošťuchovali Artemiana, já jsem pošťuchoval Adama, že jo, mezi sebou něco, ale vlastně to bylo takový nějaký, tady ona mi vlastně vystačila úplně se všema odpověďma na všechno, což je vzácný, jako málo kdo se mnou dokáže držet krok v těch kravinách, že jo, a ona byla úplně fakt skvělá. Ne, opravdu pochvalit vám za její volbu a jí za obecně její existenci. Já jsem byl hodně překvapený, jak jsme vlastně souhlasili v názorech s ní. Mm-hmm. Jako to jsem byl překvapený, já jsem s ní vlastně sdílel 3/4 věcí. Jo, já taky. Hodně. A to tam bude taky hodně krát v tom videu, jestli to teda vydáte. Že oni něco říkají a my máme takový to, ty bláho, hodně. Jednou jsme to vlastně i řekli. Jednou jsme to, že jsme naštvaný, že řekl něco chytrýho. Což je taky strašná zdendovina, protože... Čekáš, když se někdo udělá chybu. Ale to je ono, zase, to je taky zdendovina, jak chybu. On to může dělat dobře, to je tvůj názor, že to je chyba. Ale ty jsi strašně chytil to, že my tomu prostě jako rozumíme. Tak oni odpovědi a my jim to zkontrolujeme. To není normální. Odpoví a my jim to zkontrolujeme. To je pravda, to je jako... Tak no, úplně posun oproti to asi máš. Vůbec celému světu tady. V D&Dčku všichni to děláte dobře. Ano, pokud se hráči baví, tak je to jako v pořádku. A teďko, no a on to řekl správně. Jenom to slovo je tak strašně špatně, že to řekl správně. Tak jo, myslím si, že tímhle tím můžeme ukončit jako to, co plánujeme příští rok. Jestli chcete vědět, jak se to dělá správně, tak poslouchejte tenhle podcast i další rok. Tohle to začíná být divočina, opravdu, jako to, co jsme vytvořili, tak,
Tak tak, nicméně ano. Jestli chcete sledovat víc tyhle těch věcí, tak koukujte. Ne, jestli chtějí vidět, jak je to správně. Ano. Jestli si to nechtějí myslet špatně. Protože my se tam přesouváme právě teďkon a vidíme se za vteřinku s těma z vás do na Hero Hero mají přístup. S ostatníma z vás se vidíme zase za pár týdnů. Teďkon už víte, co to zhruba tak bude obnášet, co za ten rok od nás můžete čekat. A jinak děkujeme. Nejlepší. Já vám taky všem hrozně moc děkuju. Napište mi něco do komentáře. Můžete vyhrát od teďka, od tohohle videa dál příští celoživotní subscription. Všechny vás mám moc rád. Děkujeme za pozornost. Jste nejlepší. Tak tak. Vidíme se zase. Za čau. Čau. Ty řekneš, stejně se to příští rok naučí znova. Já ti věnuju ten krásný pohled, za který se chválím. A někdo v publiku zařve a všichni si změníme jména na jo, jakože, aby to byl úplně, což je krásný komentář. Je to samozřejmě jenom vděčný, jenom je to vtipný s tím palácem a něčím, ale přišlo mi, že to bylo malinko nezodpovědný vlastně říct. Já jsem neřekl nic negativního, jo, jenom jakože to zrušil, ano, ale pořád po tom, co tě rok podporoval, což je hrozně krásný a něco. A ještě k tomu festu mám jednu věc. Ty si dovedeš představit tu epizodu, kterou bysme, no, ten one shot, který bysme vedli, hráli? Myslíš to, co říkal na tom panelu? Já si to jdu představit taky s něčím takovým, ale ono je to v Čechách docela náročný, jo, vytvořit tu charitu dobrou a vytvořit ji tak, aby prostě po tobě někdo potom nešlapal a jo, prostě... Hlavně tady se nespalit s charitama není jednoduché. Ano, já to neříkám jako moc často tyhle ty věci, jakože bych byl rád za něco, co se děje v mém životě a vždycky jako spíš posouvám ty věci, ale jsem moc rád, že jsme to vytvořili. Jakože já tě vidět... Tak domršit iniciativu, jako se to stalo mně v tom Spelljammeru, tak ti to jako do smrti neodpustím. Jo. Ale stalo se to mně a ty jsi to nikdy neudělal. Myslíš si, že budeme muset tenhle projekt po roce ukončit? Co myslíš? Mně přišlo, ty vláho, tady projedem ten lore, jsem viděl, jak to dělají ostatní, že jo, tak mu natočí 10 videí a už točí jako samý blbosti a přijde mi, že my jako nechcem točit blbosti, chcem točit kvalitní obsah. Myslím si, že tady to můžeme s hrdostí ukončit. Vy všichni s hrdostí, my s hrdostí, protože ten rok byl vydatný, je to rok a kus. Ukončit to video. Ukončit to video. A... Že to tady můžeme nevíš. Ukončit ten rok byl vydatnej. A jdem domů, a je to, co jí strháme. Zasni. Až půjdeš. Poslední, ať zasne. Poslední, kdo bude odcházet, ať zasne. Alchy tady sedí sám. Alchy do životní. Já dávám furt kontakt. Ježiši. Komentáře. Miluju tebe, miluju vás, miluju všechny. Je to fakt úžasný, je to fakt zábava to tady dělat.